Tak doposud životní jízda Petra Nouzy na turnaj kategorie Futures Brně skončila v semifinále, když v napínavé bitvě nestačil na zkušeného Jana Mertla, jemuž podlehl posetek 6-4, 6-7 a 5-7 a s turnajem se loučí. Petře, jak jste hodnotil tu dnešní takřka 3-hodinovou bitvu? No tak teďka se to těžko hodnotí hnedka potom, no. Jsem teďka hrozně naštvaný, slušně řečeno, protože ta koncovka úplně nesmyslně jsem zkazil, no, ale jinak dobrý zápas, no. Vy jste říkal, že jste zkazil, který třeba aspekt hry vás nejvíce zradil, když se to nejméně čekal? No, paradoxně servis, no, protože za stavu 5-5 jsem dal 3 dvojchyby, nevím, jestli jsem vůbec za celý zápas předtím dal nějakou dvojchybu, ale vůbec nevím proč, jako necítil jsem nějakou jako stuhou ruku nebo nervozitu. Nevím, prostě 3 dvojchyby. Vlastně v těch prvních dvou setech se hrálo většinou na servisu soupeře, měl se tam několik breakballů, využil jste jenom jeden. Byl to třeba i ten klíč, proč jste nakonec prohrál? No, tak určitě, protože v prvním setu jsem byl lepší, mi přišlo, měl jsem pořád breakbally každý game a pak až teda jsem to využil nakonec, ale ve druhém taky pořád, jako myslím, že už se to vyrovnalo, ale pořád jsem měl šance, prostě za stavu 4-4 breakball a dal jsem výborný return jemu pod nohy a on zahrál neskutečně hauvali za síť, no jako strašný, no. Byl to teda podle vás třeba klíčový moment, ta devátá hra druhé sady, kdy jste měl několik těch breakballů a mohl jste potom jít podávat na vítězství, když se na to díváte zpětně? No, tak klíčový moment, tak pořád to pak bylo vyrovnaný, pořád jsem pak mohl vyhrát několikrát, ale jako tohle to, kdyby to padlo, no, tak jsem si věřil už pak, že bych to podával. Měli se nějak podmínky oproti těm minulým dnům po té noční bouřce, která tady byla? Přece jenom někteří si stěžovali jiných aj v tom prvním semifinále. No tak bylo myslím pro mě dobrý, že jsme hráli až druhý zápas, protože ta první runda asi měla trochu horší ještě kurt, takže oni to trochu pak už připravili, protože na začátku to muselo být hodně měkký. Teď to bylo pořád, to bylo nic moc, ale už se dalo hrát docela. No ale trochu to bylo asi pomalejší než ty minulý dny, ale jako zas tak velký rozdíl mi nepřišel. No. Poprvé v kariéře jste postoupil do semifinále kategorie turnaje Futures, tak může vás to posunout v kariéře, tady ten úspěšný turnaj v Brně? No tak určitě, mi to dost bodů za to celkem, takže to je super a zahrál jsem tu dobrý zápasy, takže to je super, no, ale teďka se mi to těžko hodnotí. A když se přece jen pokusíte se podívat zpátky, tak který z těch zápasů, z těch výher si třeba nejvíce ceníte? Tak to jako v každém zápase bylo prostě něco jiného, no, tak první kolo jsem měl hrozně nepříjemný, sice o čtyři roky mladšího kluka, ale to je fakt nepříjemný vždycky se hrát proti takovýmu hráči, no a pak druhý kolo byl asi nejlepší ten soupeř, takže to jsem hrál dobře, no, ale myslím, že jsem dneska hrál jako asi nejlepší zápas teda na turnaji, ale bohužel to nevyšlo, no. Kam teď povedou vaše další kroky? Jaké jsou vaše další plány? Teďka týden pauza a pak budu hrát dva futury na Slovensku.